Zdravím vás, vážení diváci, moje jméno je Karenem. A vítejte u dalšího pokračování na Outlast, to je skutečně hyperaktivní, což je nehorázně boží. Ha, už jsem ten part. Mám dobrý zprávy, protože se mi to povedlo. Dát to do pořádku. A víte, v čem byl problém? Já jsem si dal konektor Krambovi přímo na touchpad. A jak jsem to tam tak měl, tak jsem nemohl nic dělat, protože když máte stisknutý, je to jako byste měli připojený k počítači dvě myši a jednu z toho drželi. No, jakože levý tlačítko. Tudíž nemůžete nic dělat. Ano, a přesně tohle se mi stalo. GG, fakt super. Trochu to tady ještě posunu, ať mě, jo, dobrý, až mě bude někdo honit, tak už jinak jdu takhle, ale budiš. Ještě jsem chtěl dále říct, nemám nic proti tlustým lidem. Tlustí lidi jsou mnohdy fajn. Ano, jenom, aby někdo nenadával na to, co jsem prováděl v minulým pártě a budu aby nikdo nedával na to, co budu dělat v tomto pártu. Jsem se tak trošičku naučil tu část té písničky nazpaměť a mám nový remake. To je tak strašně boží, prostě řezník. Ty vole. Tak načti už, to je tak strašný. Já tady mám ještě chipsy. No a pravím takovou menší opěnoc. Tak se tady budu dát chipsy, já jsem se lek. Skoro nic nevidím, protože si osvětluju půlku obličeje. Druhou půlku, jak můžete vidět, nevidíte? To je temná strana měsíce. Jako to album od Pink Floydu, ale od toho teďka pryč. Nebych zapomněl říct. Pink Floydi jsou super. Hej, vždy to kafe převrhl, sám jsem to viděl, když jsem koukal na to video zpětně. On mi vypil! Kámo, tak to si s ní nakrkl ještě víc, ještě že tě na chvíličku zabije vašík. Dokonce dvě mi tady vypil, no to je tak neskutečný, co ty lidi nedokážou. Ne, běž tu, ty blbečku! Tlustý lidi smrděj, hovnama a potem! A taky se vyznačuju mikroskopickým kokotem! Až budeš, tyhle, co tam ještě bylo? Já jsem se tak naučil krásně ty keci, co tam řezník zpívá. Běž na! Zavřít poslední, jste se mi to vůbec nepomůže, ale jo, já zavřu. Reloadni to, Geronimo! Já jsem to nechtěl reloadnout. Proč to reloaduju? Počkat lidi. Já jsem reloadnul dvě baterie, chápete co to je? Počkat. Hej blbečku. Pojď si pro mě, no pojď, na zerovku. Smrdíš. Hovná potem. Cože nerozumím, ti máš plnou družku čeva pčiči. Pane bože, jestli toho bratra nezbudím, tak já nevím, i když on možná ještě nespí, on je 23:14, bůh ví, co tam provádí. Spí, určitě. Věřím tomu. Jako reloadnu si dvě baterie za během 5 sekund, to se povede vážně málo komu. Doufám, že ti dávají ve třídě každou přestávku pořádnu, ne, to už se ani nepamatuju. Jseš tak strašně smrdlavej, že to až zelo chce jítit. To jsem právě myslel. To je blbec. Geronimo! Tadadam tam tadadam tam tadadam tam tadadam tadadam tam tadadam tam tadadam tam tadadam. Co to něco je? Hle, on nás nechal bejt? Tak proč když jsem přišel, jsem po mně šel? Asi nějaký chasing koutek. Jest tam mě vylítne. Pítovi, co já radši jdu. Cože? Ty jsi blázen, viď? Naprostý blázen. What the fuck? Ne! Pryč! Ale co pak se to stalo? Ty jsi tak tlustej. Měl bys začít radši brzo cvičit, nebo budeš píči. Oh, to je takový kretén. Oh. Cože? Ty kokos. Dostaňte se do administrativní části, abyste mohli utéct. Ty voho. Kde? Administrativní místnost. Já bych řekl, že máme followovat periodu, takže já zatím pak brzo půjdu. Ale dříve se podíváme, co tady.
Slyšíš pozivu plány, důležité, jestli o tom víš nebo ne. Moment, moment, chlapče. Tak řekneš svému dráse. Aha, to je asi nějaká šachta. Aha, to je on? Ano, pane, jsem jako terapeut. Ano, ano, jistě. Jistě. Máte pravdu, pane. No, víte vy co? Naučte vám to příště. Jsem naprosto dokonalý terapeut, to víte. Pane bože, aspoň už nás nechal ten špek. Co? Co něco píše? Co pak jsi to zapsal na poznámku, chlapče? Počkat, jak se na to najíždí tabulátor? A už mi to jde. A už mi to nenajíždí na tu kravinu, co mi tam najelo předtím. Počkat. Vy vidíte úplně nejlíp? To bude lepší, že? Dobrý, jste mi... Neuvidíte mi, se řízem tou hlavu, protože já trošičku popojedu a teď je to úplně cool. Poznámky, horší to být nemůže. Někdo, kdo připomíná kněze stejně jako toto místo, připomíná blázinec. Spíš píše někdo, kdo připomíná kněze stejně jako toto místo, připomíná blázinec. Duh, vůbec nejsme blázinci, ne, jasně. Ty kokos. Píše po stěnách a mluví o Bohu. Říká mi, abych se nebal. Jak je to vůbec možné, že jsem byl součástí tohoto nelidského, ohavného chamtivosti způsobeného zabíjení? Monstra, která Murkoff vydobil z té nejmučivější mysli. Co to ta barbarská havě těleza ze svých děr je schopna udělat pro svou ochranu cokoliv. Jejich vlastní lidé. Podříznutí. Lízo, nikdy jsem se nemodlil, ale pokud je nějaká naděje, že mě Bůh slyší, přeji si, aby zabil Jeremyho Blaira, než umřu. Zdravý rozum a chamtivost. Neexistuje bolest, kterou by si nezasloužil. Something else, někdo mi píše na Skypeu, moc se omlouvám. Není žádná vysílačka, není žádná naděje. Naděj, kontaktovat nější se to pomoct. Jediná možnost je útěk. A když mi máte chviličku, já to tady střihnu. OK, střih. Jsem zpátky po druhé. A když bych se neměl nechat ničím vyrušit. Ničím. Pane bože. Došlapu já? Vím, tady udělám pěkný divný stopy, tady někdo chodil nejdřív. Normálně, pak pospátku. A nic, není jiná možnost, než skočit do té zajíční nory. Já si jdem někam dám ty chipsy. Tak. Trochu se tady ukotvím. Šňůru k mikrofonu a jdeme na to. Cože? Fuck you? Ty vole. Boger! Ty kráso. Co? Pojď sem? Nějaký problém, kuro? Nějaký problém? Jo? Kdo to řek? Kdo to řek? No to seš! Máš se mu takový problém? Už jsem tady, vole, už jsem tady. No, co jsi mi chtěl, vole? Co jsi mi chtěl? Pojď sem. Já jdu jenom pod sem. Nějaký problém, sakra. Se mnou, jo. Seš, vole, seš v nemocnej. Slyšíš mě? Jsem tu, vole, jsem tu, a dělej. Dělám si prdel z bláznu. Oh my god, to ne. Sorry, ale tak dolů se neohnu. A to jsem moc neohebný. Jinak teď jsem chtěl něco říct, jo, už vím. Pane, můžeš držet hubu. Dokumenty, super. Jo, já jsem, jo, tady jsme byli, už... Mám to asi jedničce, já jsem se jako sebe svýho zatraceného stínu. Pane bože, to jsou blázni. Já se tady schovám, tak. No, to je mnohem lepší. Chtěl jsem vám jenom říct to, že tady jsme byli v jedničce. Jsme tady procházeli okolo těle z těch vězňů, jen tam už nebyli a byly otevřené cely. No doufám, že tady nebude nic hroznýho snímat, jo.
že se tady nic ještě nestane takovýho, že by nás někdo přišel opravdu tak silný, že by to rozlomil až. O, takže takhle. A teďka se já tady najedu na ty, ne, jsou poznámky. Počkej, dokumenty, tab, že jo? Ano, poznámky, dokumenty, zneužití. Takže, jako minule. Hned jsem svátky, střih! Počkat. Střih! Jsem zpátky. Oh yes. Celý jsem to přečetl. Takže... Řeknu to tady dříve takhle jednu věc. Go fuck yourself, you idiot. Já je tady radši zavřu, to jsou takový blázni tohleto. Že to ani není možný. Chtěl jsem říct, že... Jo. Já jsem se s tím byl úplně jistý. Už v prvních těch prvních... v těch prvních dílech tohle, tyhle z té hry, protože jsem viděl od Smusu v Outlast a PewDiePie v Outlast. A teď už jsem si s tím, sakra, přestaň mě lagovat. Teď už jsem si s tím jistý, ono to je tak, že je ta, psychiatrická léčebna a prostě jenom jeským systému je schovaná tohleto ten komplex, kde prostě dělali ten projekt Markov. No, to jsem chtěl říct. A já jsem si tím byl doteď jistý, ale teď už jsem si tím jistý. Je to tak, jak jsem to teďka řekl. Ježiši Kriste, to blázen. Cože? Já že nejsem člověk? Tak co jsem, sakra? Já jsem hybrid? Blok A? No. Už to ani, jen z nich přichází, už to ani to člověk, tak takový blázen, fajný. Hlavně, že já jsem člověk, tyjo. No super, takže tudy se už určitě nedostaneme. No jdeme dále. Co pak to tady máme? Jo, jinak, jak jsem říkal, tady jsme fakt byli. V jedničce, a tady byl, tady si úplně pamatuju, tady stál nějaký podivín. Všichni jsme měli hrozný respekt. Reskept, jak by to obrátil můj spolužák. Zase, tady už je helmet, jo, to je zajímavý. Co pak to tady svítí? Živě baterie? Yes! Zase, tak se mi to líbí, to je 4 z 5, to není možný. Co? Už se zase druhá baterie, páni, v jedné místnosti, to bych koukal. Neřvi, prosím tě. Zastavený hodiny, zase ten samý čas, nebo se mi to zdá jako minule? Tyjo, já jsem se stal strašně sprostým, co tyjo, v půlběhu téhle hry, ale tak co tyjo, já prostě budu natáčet to, co mě baví, tyjo. Nebo budu chytat u natáčení takový styl, jaký mě bude bavit. Jak ty, škoda. Samozřejmě zamčený. Ještě nějaký bav. Pane bože, něco po nás jde, já nevím, co to je, ale něco po nás jde. Ježíš, to je vašík, už to vím podle toho zhrmě to, co tam děláš. Ty jo, kámo, víš, že tě ani nerozumím, máš v půlbě tolik šelap čiči. Pane bože. Oh shit, parkour. Jo, saving station. Ha, idiot jeden. Pane bože. To je takový plus, jo, že se ani do těho okna nevejde. To je neskutečný. Svědějí strašně oči. Mám kontaktní čočky a to je strašný. Co? Baterie? Tady něco bliklo a už to nebliká, takže to baterie nebude. My jsme venku. Spooky! Táni, tady je to tak strašidelný. Počkám vůbec tu kameru. A proč mi to tak strašně laguje? Děkuji, to je mnohem lepší. No, to už vůbec nic nevím, asi tam trošičku hodím jas. Skočíme. Kašlem na ně. Pane bože, už asi nějaká zahrada hrůzy, že? Tam něco svítilo a jsem se lekl, že to je baterie. Tady radši ne, tam se bojím. Tak, tudy radši. Oha, tady nějaký sklad, páni. No tady to vypadá dosti zajímavě. Ale no tak. Pardon, jako, ale s tím už nic nevidím a nejzvíš mám tolik baterií. Ohoho, ani ránu.
tady máme jsou dveře. Nikde nikdo. Připomíná mi to tady nějaký koncentrák, ale fakt doslova. O, dvířko. Šmarja, nevím kam mám jít. To je tak strašný, když nechcete nic ztratit, protože... by tam ještě mohlo být něco fakt důležitýho. Ty voho, to je hnusná lavička, vážně ne. Na ty asi Forrester neseděl. Jako jsem slyšel? Takový divný hlas, jak znělo to jak ten, Dobby. Jestli jste viděli Harry Pottera, což já si myslím upřímně, že jo. Kdyby neviděl Harry Pottera. O, tam nemůžu jít, škoda, zkusil jsem to. Huh. Let's open this door, o cože to nepůjde? Jo, co? Vždyť to, pane bože, on s tím takhle klepené, tyjo. Vždyť to jde otevřít, sakra, to vidím. Jako sice tam nějaká zástrčka, jestli se chytí ty druhý. Otevřeš to? Pane, vysazený na jednu stranu dveří vždycky, tyjo. Pane bože. Ten je skutečný. No, Julie mi nechala otevřeno, páni, konečně. Už to nějaký blázen a má tu deník. O, tohle se mi nechce líbit, vůbec se mi to nechce líbit. Vždyť jsem to říkal. Kámo, dej mi ty dokumenty. Jaký blázen po nás jde. Pak počkat, dokumenty, dokumenty. Ženich. A hnedka jsem zpátky. Jsem zpátky. Ani, nevím, jestli jste viděli film Osvícení, nebo aspoň tu parodii ve Simpsonových, co byla, jak tam Homer to chtěl po Marge. Já jsem vlastně tu scénku dal ve Facebook elitách, když zkrátil, protože mi to Warner Bros. Zakázali, tak jsem tam vystřelil kousek a už to šlo, no, takže jsem to tak nějak chcel. Ale tady to je to samý, všechno opakuje se tam text prostě. Naštěstí jenom jedna stránka, ne, jako v tom, v Osvícení, kde tam opravdu byl takový štus papíru, ještě fakt to byl brutal, a jediný, co tam psal, ještě jak ono to bylo, málo zábavy a ještě, málo zábavy a ještě něčeho, dělá Johna naštvaným, nebo něco takového v tom smyslu. Mám se nějaký blázen jde, takže já to tam ještě nacpu, nemůžu, no super. Aha, ten borec si to tady hezky to. Ten borec si to tady hezky naskladnil, aby se sem nikdo nedostal. To je dobrý, jo. Jako netuším, kam jsme se to dostali, to už jsme fakt někde v civilizaci, ne mi přijde. Kolečka. To je tak neskutečný. Tahle hra je plná koleček, barev a papíru. A tady se úplně z toho zbláznil tak moc. Ne, je to pacient nějaký. Ano, vězeň. Má okovy. Co jsem to ještě chtěl říct? Jsem něco chtěl říct a už ten sakra. Já se teďka jenom bojím, že budeme muset dělat nějaký stealth, protože tam něco bylo. Skrý se! Páni, to je tak odporný. Víte, co je strašně zajímavý na téhle hře? Že nikdy tady není světlo. Nikdy. Zvláštní, fakt zvláštní. Za žádných okolností jsem tady v té hře nikdy neviděl světlo. Hlavně, že opravdu člověk to je schopen hrát strašně dlouho, ale nikdy tam nebude světlo, tyjo. Tak kdyby byla non-stop tma, co to je? Já se točím do kolečka, cože? Jsem jak stativ. Jedničkou a dvojkou, co mám nad tím, nad BASD, tyjo. Zajímavý. Abych chtěl zvrhat. Abry, nikde nic. Dobrá, ale. Tady prochydám, nic tady není. Au! Já se fakt moc omlouvám, jestli na to koukáte v noci. Asi mám jít? Ne, nemám. Nebo jo? Já jsem z toho blbec. Jo, mám tam jít. A já si ještě projdu tady. Hop! A ty baterie pěkně rychle docházejí. Projdi! Šup! Děkuji. Ale ne, už zase nějaký stoky. O, v prvním pár, to se mi strašně líbily. O, ještě mám vodě kameru.
nějakou Quadra jako od JVC. Firma teď udělá nějaký nový kamery a od toho teď už dál. Ho, elektrický plot, pane bože. Super, jak tak vidím, tak tam ani nemá cenu líst, protože je to úplně pod proudem. Páni. No, tak tohle to bude super prácička. Já se toho nechci dotknout. Ne, bych tady uhořel. Ježišmarja, co já miluji na téhle hře? Ne, dobrý. Já jsem chtěl, to jako tehdy, jak tam byl ten, jak tam byl knihomol, šéf kuchač, pamatujete si, ne? Jak jsem tam šel a ty dveře byly zamčený a když jsem šel potom okolo, zase tam na druhou stranu. Páni, tady je takových míst, kam se dá jít. O, ne, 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 tady je takových baterií. Páni, to fakt mohli říct dřív. Já to hodně rovnu už teďka, mě to je jedno, já mám takových baterií. Že bych mohl ještě někomu dát, ale to samozřejmě neudělám, protože ty jo, ještě bych pak litoval, já to vím. O, výborný, že všechno zkoumám, ty jo. O nic nepřijdu. Tak. Přes ten elektrický plot se moc daleko nedostanem, to vidím jasně. A jsi nějaký blázen hrál s elektrickým plotem a pěkně to tady zavařil. Super. Ou, kokos. High voltage. High voltage rock'n'roll, jako zpívají ACDC. Tak. Tady nic, všechno prozkoumám, všechno prolezu, všechny rohy. Já jsem strašně pomalej ve všech hrách, ale za to si to hrozně užiju, to navíc. Naopak, to je prostě můj styl, co pak to tady? Jaký dokumenty, mě už to přestá bavit, ty jo. Čo? Co to bylo, sakra? Už tam nějaký blázen. Pane bože. OK. Tak se všechno, co nám tady dali, to už je třetí dokument za tuhle hru, sakra. Zabij nás, podpal budovu, to je horší než smrt. Zabij nás, páni, super. Aspoň jsou krátký. God damn it, why is locked? Why is it locked? Tell me someone. OK, zpátky do češtiny. Pustíme si rádio, nějaký KDFM. Rychlý vlny. A nevím, proč jsem sem lezl, když tady vůbec nic není. Každopádně už švinka mám jít, tak jo, tudy. Zaprčit, ne, já jsem se seknul, pomoc, chytil mě stromy. Naštěstí jsem takový strašpitel, že bych se bál tohodle. Ty rýcháš hůř jak špekoun, jak vašík, tyjo. Tady nic, OK. Dáme se tady. Jo, super, my to podejdeme ještě na konec. Ježiši Kriste! Slyším Merkov? To je elektrické křeslo, že jo? Já si to myslím. Ty kokos. Pane. Dobře, jdeme dál. Já se více viděl. Pane bože. Fuuu. Tak tohle. Ty kokos. Počkat. Pane bože. To je nekrofil. Dobře, jdeme dál. Pane bože. To si ze mě děláte srandu, pane bože. Ta hra se s tím vážně nepáře. Co to bylo? Co to sakra? Co tady dělá? To tak to bylo vážně. Já se nebudu radši vyjadřovat. Ne, nebudu. Pane bože. A jak tenhle pár tu dělám? Toto, sakra, už tady zase nějaký blázen. Už to zase zaplí? Are you serious? Ale je to zaplí. To byl určitě ten blázen, ten nekrofil. Ty kráze, počkej, až se tam dostanu.
Já ti ho zkrátím o tolik, že to ani nepochopíš. Kde seš? Pane bože, on ho někdo... to je někdo hodně rychlej. Kam zmizel? On je úplně pryč. A to uložím. Do prkna! Do prkna! Ty blázne, nechtěvejt! Ne, pane bože! Ty kokos! Tak takhle jsem se nalekl, nepamatuju! Ty kokos! Nejakašu na zavírání dveří. Počkat, tu je kameru! Nestratil jsem ji tím leknutím. Ty kokos! Tak teď jsem se fakt dostal do formy jak svině. Ne, nazdar, nevím, co mi tady říkáš, ale na tebe kašlu. Ježiši Kriste! Ty kokos, já jsem myslel, že po mně nejde. No do prčic. Prkna práce. Lidi. Už zaskoučíme chasingem? OK. Lidi. Oh my god. OK. Lidi, tohle mě tak dostává, to je neskutečný. Pane bože. Já se k této epizodě radši už nebudu ani vyjadřovat. Nejdříve. Vaší pašík. To za první. Pak nějaký bláznovský ty verše o té svatbě. Pak jsme tady potkali toho nekrofila. A pak tohle. Lidi, já už nemůžu. Zbytek si necháme dalšího partu, který snad vydám zítra. Takže jestli se vám toto video líbilo, zanechte like, koment, odběr, sdělejte to video na nějaký sociální sítě a dělejte mi dobrou pověst mezi vašimi známými a prostě všude. No, užijte si života, prázdnin, já jsem domluvil, Hulk!